Dnes jsem dostala otázku od ženy, které je něco málo přes 40 let a ptala se mě na něco, co jí tíží a co současně vnímá, že zaměstnává i mnoho dalších žen. A sice, jak se vypořádat se vztahem ke svojí mamince, pokud ona je velmi kritická vůči své dceři. Pokud ji do života zasahuje různými radami nebo slovy, které zkrátka nejsou podporující a strhávají ji dolů. A já bych asi začala tím, že uh, si vzpomně, vzpomenu na jedno takové úsloví, a nebo takový, dalo by se říct, buddhistický vtip. A sice když usilujete v meditaci o osvícení, tak potom jako takový test si můžete zajít za svými rodiči na oběd a poznáte, jak jste na tom. Poznáte, nakolik už jste se vymeditovali a jste v pohodě. A nebo naopak zjistíte, kolik emocí, které nechcete mít, se ve vás stále ještě spouští. A v tomto ohledu vztah s rodiči pro mnohé může být takovým kamenem úrazu, ale současně i velkým darem, protože ne vždy ti, kdo mají ideální vztah s rodiči, ve svém životě skvěle prospívají a mnohdy prospívají právě ti, kteří měli těžké dětství a kteří mnoho těžkostí v sobě museli překonat. A co s tím dělat, když tady už nejste děti, už jste dospělí lidé, dávno máte svoji vlastní rodinu a možná máte dokonce i vnoučata a přesto je pro vás ještě aktuální ne úplně snadným způsobem kontakt s mámou nebo na druhé straně by to mohl být i kontakt s tátou. Moje doporučení k tomu, a určitě to není jako vše rada, není to nic, co by vám všechno okamžitě vyřešilo, ale to co vám pomůže, když se toho budete stále znovu a znovu držet, je uvědomění, že zkrátka bez svých rodičů byste tady nebyli. Že díky nim máte to tělo, ve kterém žijete, díky nim můžete prožívat tenhle život, tenhle svět. A vlastně to byla jejich hlavní funkce, aby vás přivedli na svět. Jo? A protože ať už byli jakýkoliv, i když jste třeba sví rodiče nikdy ani nepoznali, nebo uh, ve velmi raném věku jste o ně přišli, nebo cokoliv se stalo náročného, tak uh, jejich hlavní funkce spočívala v tom, že vás tady. Narodili, porodili, přivedli na svět a v podstatě všechno ostatní už je bonus. Jo? My jsme v naší společnosti zaměření hodně na to, co bychom v ideálním případě měli dostávat, a současně na sebe i klademe velké nároky jako rodiče, co všechno bychom dětem měli dát, protože jim chceme připravit co nejkrásnější dětství, co nejkrásnější život. Snažíme se nepokazit nic v té výchově. I na základě svých vlastních traumat se snažíme mnoha situacím předcházet, aby vaše děti už nemuseli trpět podobným způsobem, jako trpíte vy. A stejně dám ruku do ohně za to, že až ty děti vyrostou vaše, tak budou taky říkat, jo, to do, doma jsme měli takhle, máma byla tohle, tam táta byl tamto. Že zkrátka nelze na tomhle světě žít bez bolesti, i když se jí snažíte všemožně předcházet. A Nutně i my způsobujeme svým vlastním dětem různá traumata a traumátka a zranění na duši, i když se snažíme tím nejlepším možným způsobem. A jako takový lék bych vám chtěla doporučit, abyste si opravdu zvědomovali to, za co svým rodičům vděčíte, abyste to v sobě vědomně posilovali. To, že vás sem přivedli, to, že vás vychovali, Svým způsobem soucit, soucítění je ten nejsilnější lék v těchto situacích, kdy vy se jakoby vžijete do jejich situace, kdy vidíte tu danou chvíli jejich očima, kdy se vžijete do toho, jak oni se cítí, jak oni to vidí. A když to dokážete, tak pak většinou uvidíte, pochopíte, ucítíte, že například ta jedovatá slova, která vypouští kritika, kterou vůči vám mají a podobně, že to vychází z jejich vlastní bolesti. A z toho, že oni sami se trápí, nebo z toho, že oni sami nezažili určitý typ lásky, a zkrátka neví, jakým způsobem to předat. A... Když se tomu otevřete ve svém srdci, tak nezřídka vás zaplaví ohromný soucit, ohromná vlna soucítění, kdy vy cítíte tu jejich bolest, která je ještě mnohem větší než ta vaše. A oni vlastně z té bolesti, kterou v sobě měli a mají, nemohou jinak, než jednat tím či oním způsobem, který vás zraňuje. To je z mého pohledu asi to nejsilnější, co vám mohu doporučit, ať už se to týká konfliktů s maminkou, s tátou nebo s jakýmikoliv dalšími lidmi ve vašem životě, kteří třeba máte pocit, že vás sráží, že vám nepřejí, že vám remcají do života, že vám dávají dobře míněné rady, o které vůbec nestojíte a podobně, Což se může dít u rodičů, i když už máte svoji vlastní rodinu a jste dávno dospělí, tak se zkuste vžít do jejich situace. A když to uděláte, tak totiž ucítíte, že oni to, co říkají, většinou říkají z velké lásky, z velké obavy. O vás například. A prostě nedokáží jinak. Nedokáží jiným způsobem. Ale myslím si, že ten soucit, to jsou cítění, ne ve smyslu je chudáček, chudinka, ale to, že vy pochopíte a prožijete tu situaci z jejich strany, vám otevře úplně nové dveře a vás se najednou nebude dotýkat to, co vás dříve zraňovalo, a naopak budete mít srdce ještě víc otevřené. A může to být velmi, velmi silný způsob, jak přinést uvolnění a lehkost a odstup na místa, která dříve vás vytáčela a uváděla do naprosté bezradnosti. Pokud je pro vás tohle téma aktuální, tak vám chci doporučit, abyste si třeba rovnou teď vzali chvilku a zaměřili se na toho člověka, který vás zraňuje, a zkusili se podívat na to, jak on či ona se cítí, jaká byla ta jejich životní cesta nebo jaká je jejich současná životní situace. A možná se vám najednou začne víc odkrývat to, co. On či ona prožívá, začnete jiným způsobem rozumět tomu, co říká. A ta slova, která vůči vám pronáší, tak už najednou nemusí být plná zranění pro vás. A to určitě stojí za to dělat s lidmi. A které ze svého života zkrátka vyndat nemůžete a rodiče mezi něj jednoznačně patří, protože s nimi pochopitelně budete mít vztah celý život, dokonce i po jejich smrti. A současně chci říct, že pokud byste procházeli takové já nevím, vztahy nebo chování s dalšími lidmi, to mohlo být třeba kolegové v práci a podobně, tak vy se nemusíte nutně otevírat do všeho bolestného, do všeho složitého. A v mnoha vztazích opravdu je zdravé, abyste to vyregulovali například tím, že omezíte kontakt s tím člověkem. Ale víme, že u našich vlastních rodičů to jde jen do určité míry. Pochopitelně, pokud je vám 40, tak pravděpodobně už o svých rodičů nebydlíte a nepotkáváte se každý den na oběd a vydáte se v určité jiné frekvenci a nechcete o ten kontakt přijít, i když pro vás může být náročný, tak zkuste právě to, že se vžijete a vcítíte do toho druhého. Vím, že to je nelehké téma, že vztahy s rodiči patří pro mnoho lidí mezi to nejnáročnější a já sama jsem o svoji maminku přišla už před deseti lety, kdy ona zemřela v 56 letech a my jsme měli hezký vztah, přestože zejména během dospívání v mnohem jsem měla pocit taky já nevím, takového útlaku nebo napětí, ale mm, přesto přeze všechno jsem v podstatě v jakékoliv fázi svého dětství i dospívání maminku milovala a, vnímala jsem náš vztah jako velmi i nestandardní a velmi podporující z její strany. A jsem jí ohromným způsobem vděčná i po smrti. A proč zmiňuju tu smrt? <laughs> protože možná i to je pro vás něco, co vám víc umožní otevřít srdce, protože pochopitelně ani vaši rodiče to nebudou věčně, pokud ještě žijí. A spoustu věcí si uvědomíme až s tím jejich odchodem. A zkrátka, pokud například máte mámu, která vás nikdy nepochválí, nikdy neřekne nic dobrýho, remcá vám do života, radí vám, co máte dělat, nadává vám, že něco děláte špatně, vemte to tak, jak to je. Nesnažte se jí měnit. Vžijte se do toho, jaké peklo ona prožívá v sobě, tím, že tato slova vám říká. Pravděpodobně ještě drsnějším způsobem ona promlouvá k sobě v sobě. Pravděpodobně ona zažila od svojí maminky něco ještě mnohem silnějšího a horšího. A to je, tohle uvědomění je něco, co vám opravdu může otevřít cestu k ní, a vzdejte představu, že ji změníte. <laughs> vzdejte představu, že by s vámi měla mluvit jinak. Možná se to změní a možná ne. Vemte to tak, že i kdyby do smrti s vámi nepromluvila jinak než kriticky, že je to OK. Jo? Nesnažte se měnit svoje rodiče. Je to boj s větrnými mlýny. A i když někdy ke změnám i v těchto vztazích dochází, tak to rozhodně nemůžete očekávat a už vůbec to nemůžete vyžadovat. Tak já vám moc držím palce, aby se vztahy ve vašem životě projasnily a aby byly víc zaplněné láskou. A věřím, že i spolu s tím, jak otevřete víc lásky a porozumění v sobě, tak i vztah s vašimi rodiči a dalšími lidmi ve vašem životě se nádherným způsobem narovná. Mějte se moc hezky, pokud budete chtít víc inspirace na téma vztahu, nejenom těch s rodiči, ale i partnerských, tak se můžete podívat i na můj web denisapalečková.cz, kde najdete mnoho článků a videí, která mám také na svém YouTube kanále youtube.com lomeno Denisa Ryha Palečková bez diakritiky a tam se dozvíte z další zdroje, hlavně na tom mém webu denisapalečková.cz, kde se dozvíte mnoho další inspirace, získáte. Mějte se moc krásně, pokud vás to inspirovalo, tak sdílejte, ať se i toto téma dostane k co nejvíc lidem. A těším se opět naslyšenou a nebo naviděnou v nějakém videu či naživo.